TV Deko uvádí Ticho už to roste. Když na svatou Magdalénu foukají větry, odnášejí v zubech fíky. Sázejte stříbro na pobřeží. Odstraňování plevelů, připravte si taktiku. Kosmatce mají rádi slunce, my máme rádi je. Slunečník, deštník, to je v zahrádce móda. Gerbera v každém stavu. Šedé rostliny u moře. Máte-li to štěstí, že vlastníte zahradu, odkud můžete obdivovat moře, znamená to, že si musíte hrát s mlhou, s prudkými větry a se suchopárem, kterých se obává většina rostlin. Naštěstí ne všechny. Jako stříbro rozhozené na písku, tyto některé rostliny s šedými a neopadavými listy najdou své štěstí ve svízelných situacích. Kdo říká mořský břeh, říká Senecio cinerea, známější pod názvem Cinerarie mořská. Tahle odrůda s případným jménem Stříbrný prach. Tento polokes roste pomalu a dosahuje výšky 60 cm, ale rozprostírá se mnohem víc. Na těchto chudých půdách se květinám také může líbit, tak jako Anthemis cupiniane, která kvete od měsíce května až do září, když pravidelně odstraňujete zvadlé květy. K šedým patří vždycky Atriplex. Tato rostlina roste na písku, její odolností umožňuje usadit se v první linii tak, aby vytvářela živé ploty, jakoby větrolamy. Stříhejte ji, aby rostla pěkně hustá a ochutnejte její listy, protože její přezdívka je mořská šracha. Nezapomeňme na Helichrysum, na řapíkaté odrůdy s podlouhlými a sametovými listy. Zahradníci vám ji nabízejí jako jednoletou, ale tento kes se může rozrůst až na 2 metry. Tady je odrůda Italicum, známá svou vůní připomínající curry nebo také superbum. Jehož listy můžete stříhat a dát je sušit. Už si nezoufejte, vaše písčitá zahrada se brzy stane místem, jehož vzácnost a půvab bude přímo úměrný potížím. Odplevelujte pečlivě. Ah, ty plevely, divoké trávy, trní, to je invaze, to je generální útok proti cestičkám, proti záhonům trvalek a hlavně proti keřům. Budete se muset rozhodnout použít herbicidy, prostředky na vymícení porostu, abyste situaci znovu dostali pod kontrolu. Z tohoto keříku už není vidět skoro nic, honem něco udělejte, než se udusí. Ale než budete stříkat, ochraňte ho tak, abyste ho také neotrávili. Výborně se na to hodí vlnitá lepenka nebo čtverec podlahové krytiny. Odstraňte traviny okolo kmene a omotejte krytinu okolo keře. Pak stříkejte v obvodu o něco větším, než kam sahají jeho větve. Tento materiál vstřebá nadbytek tekutiny a když ho budete používat vždycky po stejné straně, nehrozí, že byste zamořili jiný keř. Tady určitě nějaký pták upustil žalud do mezery v dlaždicích. Kořeny se velice rychle rozrostly a teď už mladý doubek nejde vytrhnout, aniž bychom udělali velkou škodu. Tak se ho pokusíme postříkat, abychom ho zabili tak, že ho oddělíme od ostatního prostředí. Navlékněte na něj pytel z umělé hmoty, povlak z čistírny se výborně hodí. Uvažte pytel dobře dole na kmeni a keřík úplně obalte. Vsuňte hrdlo rozprašovače dovnitř pytle a navlčete tím prostředkem všechny listy, potom už jen zavažte pytel nahoře. Úspěch je zaručen, tyto prostředky působí tím lépe, čím je teplota vyšší. Pytel z umělé hmoty udělá něco jako skleník, navíc nehrozí, že déšť prostředek smije. Za 2 týdny vetřelec úplně zežloutne a budete moci povlak sundat. U záhonů na rohu cestiček a u kořenů buxusu musíte být velice opatrní, abyste buxus nezničili současně se svlačcem. Bez problému najdete ve škále doplňků k rozprašovači ochranné kornouty, ale cena těchto kůželů z umělé hmoty se vám třeba bude zdát přemrštěná. V tom případě budete mít docela pravdu, když dáte přednost starému květináči z černého plastu. Navlečený na hrdlo rozstřikovače tam bude držet hrdlem hadice.
Když ho znovu našroubujete, uvidíte. Váš nástroj se dá velice pružně používat. Bezpečnost buksusu je zajištěná, neboť nesmíte zapomenout, že se mnohem rychleji zničí, než znovu vypěstují. Kosmatce. Slyšíte aizoase a chtěli byste vědět, co je to za divný křik vydávaný v nějakém směšném jazyce? Nic takového. Aizoase jsou byliny se sukulentními listy kobercovitě pokrývající půdu a jejich květy se otevírají, když se objeví slunce. Začneme touto trvalkou Delosperma cooperi. Této rostlině se líbí v přímořských krajích v teplém podnebí, ale vydrží dokonce až do minus 8 stupňů. Od července do září se rozvíjejí její růžově karmazínové velice zářivé květy s bílými pestíky. I když křovíčko není vyšší než 5 cm, rádo se šíří po písku, kde se přirozeně hříží. Jen pozdvihněte některé z jeho větviček a uvidíte plno kořínků. Chcete ho rozmnožit? Nic našího. Uřízněte zakořeněný kousek a ihned ho zasaďte do stejně písčité, chudé a suché půdy. Zahradnictví také nenechávají aizoase bez povšimnutí a nabízejí vám každé jaro celou škálu kosmatců s něžným botanickým jménem Lampatos. Tyto trvalky pocházející z pouštních oblastí se zde prodávají jako jednoletky, protože hynou při teplotě nižší než 5 stupňů. To je dobrý důvod, proč je sázet do květináče do směsi polovina zemina, polovina písek. Bílé, růžové, lila nebo dokonce oranžové, nechte je lézt po zítce nebo kamení, kde se budou moci vyhřívat na teple nashromážděném v kameni. Taky rozvinou desítky svých kvítků jako kouzelný koberec, protože to je také jejich přezdívka. Deštník v zelinářské zahradě. Vaše zelenina si pěkně užívala mírných jarních teplot, ale podívejte se dneska, zdá se, že jim došel elán. Ačkoliv je zaléváte, vypadají spíše vyřízeně. Především, aby vaše saláty zůstaly křupavé, potřebují v nejvíce horkých hodinách dne trochu stínu. Tak nemáte co ztratit, protože když zem bude pomalej vysychat, ušetříte také zalévání. Když chcete vybavit svůj záhon stínidlem z rákosu, vezměte několik dlouhých bambusových tyčí, z nichž odříznete kousky 1,5 metru dlouhé. Zapíchněte je na každém konci řady do hloubky 50 cm a potom na vzdálenost asi 2 metry. Na konstrukci použijte dlouhé pruty, které se mohou zaklínit jeden do druhého. Svažte je konopným provázkem. Upevněte je také na šířku, aby byl celek pevnější. Položte na ně roli rákosové rohože a každý den ji rozviňte v tu dobu, kdy slunce nejsilněji svítí. Nezapomeňte ji zatížit. Za několik dnů se nejen saláty budou cítit lépe, ale toto zařízení je také dobrý prostředek, aby se zpozdilo jejich vybíhání do květů. Pokud jde o rajčata, ta se více obávají velkých bouřek a prudkých dešťů, když už nemluvíme o krupobytí, které ubíjí listy, dělá skvrny na plodech a může zničit celou úrodu. Síťový klobouk propustí dolů světlo a přitom omezí prudkost srážek. Stejně jako jste to udělali s bambusem, zapíchněte železné armovací tyčky, nařezané na délku 2 metrů, a postavte konstrukci a upevněte ji drátem. U konstrukce si změřte šířku sítě a přeneste si ji na železo do betonu, které nařežete. Můžete dát také celku tvar střechy, aby voda po stranách odtékala. Dávejte pozor, až budete skládat postranní stěny, aby byly ve stejném úhlu. Nejprve připevněte tyto díly na svislé tyčky, potom hřebenovou tyčku a konečně ty po stranách. Nahoru upevníte síť z umělé hmoty, větrolamovou síť se 7mm otvory, přidržovanou každých 10 cm malými kousky drátu. Takže letos, i když se po nebi budou prohánět velké mraky, budete moci stejně jíst krásná rajčata. Gerbera.
Když požádáte dítě, aby nakreslilo květinu, můžete se klidně vsadit, že vám nabídne něco, co se podobá velké kopretině vymalované červeně nebo oranžově. Něco, co se podobá gerbeře. Gerbera je asteracea, hvězdicovitá. Jejich 40 druhů roste na loukách horských krajin s mírným podnebím v jižní Africe, na Madagaskaru a v Indonésii. Rostlina citlivá na mráz se pěstuje jako jednoletka na záhonech na jihu. Nicméně je to trvalka, kterou vám květináři nabízejí k oživení domu. Budete si moci uchovat několik let za podmínky, že jí poskytnete určitou péči. Tyto květináče koupené již kvetoucí najdou vhodné místo u okna, kde je přímé světlo. V období vegetace ji zalévejte 2x až 3x týdně a nenechávejte bal stát v misce plné vody. To by vyvolalo určitě hnití. Přidáním hnojiva pro kvetoucí rostliny každé 2 týdny zajistíte, že trvale pokvete. Dávejte pravidelně pozor, aby se neobjevily zelené mšice a bílé mušky a v případě napadení je okamžitě postříkejte prostředkem proti hmyzu. Aby gerbera mohla růst, musí se každý rok přesadit do většího květináče. Když to budete dělat, vyndejte rostlinu z květináče a vidličkou odrolte zem okolo balu. Potom si připravte květináč a na dno položte keramický střep a hliněné kuličky. V kbelíku si připravte směs polovina kompostu, polovina čerstvé zeminy a přidejte tam lopatku uleželé chlévské mrvy. Začněte plnit květináč, dobře rozprostřete kořeny, doplňte a než zalijete, navržte zem. Není pochyb o tom, že vaše gerbera celé léto pokvete. Budete také moci dělat krásné kytice, protože to je samozřejmě nejznámější užití gerbery. Nejkrásnější je snad úplně sama, když necháme zářit její velkou prostotu v jednoduchosti. To jediné, co bychom mohli gerbeře vytknout, je její stonek, který někdy ztrácí držení a způsobuje, že žalostně věší hlavu. V tom případě je třeba jí nabídnout protézu, zapíchněte ze spodu do květu drát a ovinte ho po celé délce stonku. Když budete každých 48 hodin vyměňovat vodu, měla by vaše kytice vydržet dobrých 10 dnů. Tak v kytici, v květináči nebo jako miniatura, ať žijí gerbery, ať žije květina dětí. Vyrobila TV Deco v roce 2006.